Drazí přátelé, to neuvěřitelný, ale máme tady Tomáše Kluse. Je tady v Chomutově. Já jsem zase po Klusu. A je to neuvěřitelný, že Tomáš se tady objevil, že přijel z Mníšku pod Brdy, kde bydlí, a přišel nám zasvívat písničku. Jeho legendární písničku. A ve stíru pod fíky. Aha, počkejte. Seděli a honili si pepíky. Ano, to je legendární písnička Tomáše Kluse. Mě to se naučila s tam městí. Ano, a ještě jsem udělal do té dnešní skupiny Krůček. Ano, a tohle to je, ano, to je paní vedoucí skupiny Krůček. To je Madame Karina obskoč. Je to krásný, tak tyhle ty setkání máme moc rádi. Ano, ona už je úplně z toho rozkašlená. Ježišmanko, to je... A tam to jelo ve skupině Krůček. Já nemám problém s alkoholem, naopak. Kdo pak dneska řídí? Členka skupiny Kruč. Pojďme se naučit do mámí upaleště. Kdo má vínčárek, naučte, ten vyhrává. Tak to díky Vlasta. Tak to se máme na co těšit. Tak to jsme prdeli. A tady máme legendární Diri Dondu. A, ale... Ta láska tedy krásná, jak květí je skromná. Donda. Ale kam to letí, paní? Máme narváno, lidi skáčou po stolech. Jo, ono to svíčí. Lidi skáčou po stolech, jsou úplně nadržený. A chtějí furt ještě něco, už dáváme přídavky, minimálně čtvrtej. Víte, kolik hodin. A můžeš, milujeme Chomutov. Můžeme si taky objednat nějaký přídavky. My jsme to dneska měli jenom... přídavky na děti, ty si objednej. Drazí přátelé, máme tady závěr! Ahoj! Máme tady úžasné kolegy, kolegyně! A jdeme na to! A jde! Oh!
Tuhle písničku chtěl bych ti lásko dát.